Děcka, já jsem prostě chtěla mít jako už peaceful evening a prostě už vypnout internet a tak, ale já jsem se zase nasrala a nasrala jsem se očividně tak moc, že mi zase Instagram smazal post. Takže bych jenom takhle jako na začátek chtěla vás upozornit na to, že možná můj Instagramový účet za chvíli zmizí, protože prostě Instagram maže úplně všechno už a už nemůžeme říct prostě úplně vůbec nic, protože nám to smažou a hrozí nám výhruškou. Váš účet bude smazaný, no dobře. Řekla jsem na další, na minulých stories, že nenávidím muže za to, že jsou prostě hloupí. A samozřejmě ne všichni muži, kdyby se někdo chtěl ozvat, že já nejsem blbý hetero muž, dobré, tak se nemáš zapotřebí ozývat, jestliže se tě to netýká, ne? Každopádně, chtěla jsem prostě říct, že nemám ráda muže, nemám ráda hloupé, jednoduché muže, jo? Prostě nemám ráda. A co mě vlastně jako by dovedlo k téhleté myšlence? Já jsem dala na stories dneska dopoledne, že jako by mě mrzí, nebo že prostě je škoda, nebo něco takového, že jako by jediná taková jako více známá značka spodního prádla, což mimochodem je Tezenis, které se mi na to kterou stránku jsem vlastně pousovala a byl to Tezenis. Tak jsem vlastně pousla, že je škoda, že mají takové velikosti, že jako to jsou jediné velikosti, které mají. Přičemž mají velikosti 70B, 75A, 75B, 75C, 75D, 75E, 80A, 80B, 80C, 80D, 80E, 85B, 85C, 85D, 90B a 90C. To jsou velikosti, jakoby, které mají a já se k tomu hnedka dostanu. A co mě vlastně nasralo, jo? Tomu faktu, že tady tohle, jako výběr velikosti je absolutně bizární. K tomu se dostaneme potom. První, co mě nasralo, byli muži. Protože mi nějaký dement napsal, že nemůžu po nich chtět, aby měli velikosti pro hrochy. A tím automaticky jako prostě předpokládal, že si stěžuju, protože tam není jako moje velikost a protože já jsem tlustá a protože já potřebuju, aby mě něco obeplo. Well, to by byla jedna věc. Druhá věc je ta, pro všechny tady tyhle ty mentály, co mají v hlavě jednu mozkovou buňku, je to, že je potřeba, že jsou potřeba i menší velikosti. Že nejenom hroch si chce dát na sebe podprsenku, ale že i takovéhle hubeňoučké holky s nějakýma prsama by si chtěli dát podprsenku, chápem se? Já se vám to všem mužům, kteří jsou moc chytří na to, aby věděli basic knowledge. Pokusím se vám to vysvětlit, jak nejlíp umím, jo? Podprsenka má jakoby dva rozměry. Má jakoby obvod, jo? To je to číslo, 85, 90 a tak. A pak to má košíček. Košíček je jakoby tady tahleta část podprsenky. Já tady mám dokonce názornou ukázku, abych vás něco naučila, když už. Toto je košíček, to je ta věc, kterou si dáš takhle k prsu a která ti zakryje prso, jo? A oni jakoby mají ty písmenka, jo? Takže A, B, C, D. A je to podle toho, jakou mají jako velikost, která ti prostě zakryje to prso. Protože někdo má bradavky tady, někdo má bradavky tady, někdo potřebuje zakryt prostě víc to prso, každý je má nějak jinak rozložené. Takže i holky, co jsou hubené a mají třeba menší prsa, mají košíček F, jednoduše proto, že ty bradavky mají někde tady. A podprsenka, která je vykrojená takto a je to Ačkový košíček, tak jim tu bradavku tady nezakryje. Prostě každý máme jiné prsa, každý máme nějak jinak posazené, každý prostě prsa nejsou stejná, OK? Takže to, že máš jakoby velkou velikost košíčku, to znamená E, F, G, to neznamená, že jsi volé hroch. To znamená, že potřebuješ větší plochu, která by ti to mohla zakrýt. Protože nikdo nechce být na sobě podprsenku, z kterého ti takhle prostě překapává prso. Za prvé to není zdravé, za druhé to není pohodlné, za třetí to není pěkné a prostě každý si zasloužíme, vole, mít prsa hezky schovaná v podprsence, OK? Děkuji, to je věc číslo jedna. Věc číslo dva. Toto, ten obvod, je to číslo, jo? 70, 80 a tak dále a tak dále. A teď, ano, já potřebuji větší obvod, než tady Tezenis nabízí. Já potřebuji obvod 90. Jediný rozměr, který oni nabízí, je 90B a 90C. Super, takže já jako někdo s hroším obvodem si můžu jako obvést jakože to tělo, ale už si nezakryju moje prsa, protože největší velikost je C.
Což do toho košičku se prostě moje prsa nevejdou. Takže já se vejdu do obvodu, ale nevejdu se do košičku. Každopádně to je záležitost jakoby těch jako velikostí tady značky Tezenis. Každopádně, vy si možná neuvědomujete, že jsou i holky menší, že někdo potřebuje velikost 65. Ale i tak nějaký dement jde a napíše, že no jo, prostě pro hrochy se nevyrábí, to nemůžeš po nich chtět. Who's fucking talking about hroši? Reálně, tady nejmenší velikost je 70A. Co holky, co mají třeba 65 obvod? Nebo prsa AA? Ty nemají nárok na podprsenky? A kde jsou teda ty holky, ty větší? Protože i hroši si kurva zaslouží mít zakrytá prsa v podprsence, pokud chtějí, jakože free the nipple, ale já třeba moc ráda si ty prsa dám do podprsenky, protože to pohodlné, protože nikdo nechce smíkat tady tyhle ty vole mlíkárny někde vole u kolen. Takže bych ráda prostě tady jenom velice chytrým mužům, protože mě to napsal nějaký jeden dement a pak se dalších 20 dementů přidalo a píšou, chábr má pravdu, ne, chábr je blbý stejně jako ty. A všichni tvoji vole chábři okolo, protože očividně nemáte v mozku ani jednu buňku, abyste prostě zpracovali, že to, že má někdo vole velkou velikost podprsenky, neznamená, že je hroch. OK? Takže teďka aspoň víte. Za druhé, co to je za velikosti? Reálně toto už ani není o tom, že já mám nadměrně velké prsa a že potřebuji já si to jako zakrýt, ale já vždycky jdu do Tezeny, jsou jako na pobočku a říkám si, to je hezká podprsenka, já se podívám na e-shop, jestli náhodou nemají ve velké větší velikosti, protože na prodejně prostě není. A dneska jsem to konečně udělala, dneska si říkám, jo, půjdu si koupit nějakou podprsenku, dojdu na ten e-shop a největší velikost je 90C, přičemž já potřebuju třeba 90DD, nebo nemám šanci, já prostě nemám šanci. A to ani nebudu mluvit o těch ženách, co mají fakt, vole, velký mlíkárny, které potřebují velikost třeba I. Nemají šanci. A moje otázka je, proč něco tak základního jako spodní prádlo není pro nás dostupné? Dobrý, já chápu, že vole, v obchodě nemáš běžně velikost 5XL, protože prostě by si to neprodalo, já nevím co všechno. Ale jak je možné, že v tady těch běžných obchodech se spodním prádlem prostě nejsou aspoň jedna věc, aspoň nějaký základ pro ženu s trochu větším poprsí? 90D ani není nadměrná velikost. To je reálně, že the bare fucking minimum and they don't fucking have that. A kde jsou ty menší velikosti? Takže basically tady je schopný si vybrat jenom někdo, kdo má takové ty jakože conventionally pretty boobs a hezký do ručičky, ale někdo, kdo má trošku menší, nebo je trošku hubenější, nebo je trošku tlustší a má je trošku větší, tak už si prostě nemá šanci vybrat a automaticky nemá nárok na to mít jakékoliv spodní prádlo a my musíme jít vole beyond, co je potřeba, aby jsme vůbec našli něco, co nám sedí. A já ani nemám zas tak velké prsa, když ho porovnám s ostatníma ženskýma. A pro mě najít podprsenku je ten největší nadlidský úkol. Mimochodem, holky, pokud byste chtěli tip, teďka jsem se objednala podprsenky od Skims, jenom takové ty látkové, korzetové nebo kosticové, nevím, jak se mu říká. Úplně jako ne, ale sportovní podprsenky látkové jsou super, jo? Skims doporučuju velké velikosti i malé velikosti, všecko mají, jo? Ale můžu vědět, proč prostě musím jít na 20 stránek, objednat si 40 podprsenek domů, abych našla jednu, která mi sedí a jakože mohlo by to být lepší. Proč prostě není jako toto volně prostě nám jako dostupné? Proč prostě nemůžeme jen tak sehnat spodní prádlo? That's my question. A víte, co je nejhorší? Že my, vole, jako ženy, se musíme potýkat s tolika věcma od toho, že ty si ani nemůžeš na pohodlnou podprsenku, aby tě neuškrtila, tak ještě do toho přijde nějaký, vole, IQ 70 muž a začne ti vykládat, že ne, ty nemůžeš chtít oblečení, ty nemůžeš chtít podprsenku na hrocha. Wow, thank you for the body shaming, though, ale myslím si, že by se ti nelíbilo, kdyby chodila s těma prsama vyvolenýma po ulici, když ti vadí, že jsem hroch. Wouldn't you be rather, kdyby byly, vole, zavřené v podprsence? Yeah, that's what I fucking thought. Proč mají vždycky muži zapotřebí se prostě ozývat, když se nikdo, vole, neptal?
Každopádně to je konec dnešního rentu, já jsem to jenom potřebovala takhle jako dát out there, zase trochu jako rozvířit ten vzduch, protože už jsem dlouho neřekla nic chytrého. Prostě proč prostě jako ženy, vole, nemůžeme jenom existovat? A za každým naším problémem musí být nějaký, vole, strašně chytrý muž, který nám bude vysvětlovat, proč ten problém máme. Nobody fuck.